Svinku, vidíš, tak budu koukat na mouze toho kameru. Počkej, jdi to do toho videa. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes budu dělat jeden haul z Milána. Proč jsem udělala? Milán. Anyways, trošku jsme to tam rozjeli, nebo já jsem to tam rozjela. Upřímně tam není nic jináčího, co dělat v tom Miláně, nebo vlastně je tam, ne? Je tam ten kostel a jako spoustu obchodů. Nějaký další muzea, ale to jsme nebyli. Když Sofča letí do Milána, to znamená, že tam bude nakupovat. Takže teď vám udělám haul, jak jsem vám už slibovala. Začneme, nevím, jestli Kiko máte v Čechách, ale jsou známý pro ty jejich lesky. A teď to docela jde. Jako první jsou tady ty bombs. Tady ten je 08 odstín almond a tady ten je 06 blackberry. Blackberry vypadá takhle. A ten almond takhle. Ten almond je trošku tmavší a myslím si, že to je hezký, přirozený, jakmile si třeba dáš trošku lip liner a tady to a třeba look do školy, jestli se líčíte do školy. A taky tady v tom Kiko, jak jsme byli v Duomo, tak to je jediný Kiko, kdo to dělají, tak si můžeš vyrobit vlastní kryt na lipstick. A my jsme tam byli a tady jsme tam takhle to Duomo a tam jsme napsali naše jméno. Tam je Katarina nebo Sofia? Jo, tam je Katarina, ale já prostě mám to stejný, když jsem Sofia. A takhle vypadá ta rytinka. Vevnitř můžeš si vybrat jakýkoliv odstín chcete. Já jsem to ještě neskoušela, takže nevím, jestli je dobrý nebo ne. Ale viděli jsme to na TikToku, nebo vlastně moje mamka to viděla na TikToku. A šli jsme to udělat. Jo, na letišti, než jsem letěla do Milána, tak jsem si koupila jeden Kylie Lip Kit. A to je shade Candy K 802. A jestli víte, co je Kylie Lip Kit, tak to je od Kylie Jenner. Víte, jak má tu vlastní prostě kosmetickou značku? Tak tady to je ten její nejznámější produkt. A to je tuška Narty vlastně. Takhle vypadá. A ona je hrozně krémová a krásně se dají udělat overline vaše rty tady s tím. A potom má ten lipstick a je to mat. A ono to vydrží jako 8 hodin. Já si nedělám srandu, jako můžete přijít ven a nemusíte to dělat vůbec celý apply, nemusíte se o to starat, ono to tam prostě bude. Akorát nevím, jestli si koupila moc tmavý odstín. Ale zase, když to chci jako na večer, aby mi to vydrželo jako matte look celý večer, tak si myslím, že to je fajn odstín. Akorát na den je to trošku tmavý. A potom jsme byli v Douglasu. My nemáme Douglas v Řecku. A tam jsem si koupila ten Precision Pout Lip Liner, což je její nový lip liner. Takhle vypadá. Je to takový dřevěný. A jo. Já jsem to ještě neskoušela tady, ale jsem hrozně zvědavá na to. A je to odstín 355. A ono to bylo poslední. Oni tam potom měli jenom červený lip liners. Takže jsem hrozně ráda, že jsem to sehnala. Zde jsem koupila jenom jednu věc a mám jednu malou story zatím. Vlastně jenom chci říct, že jestli budete v Miláně, tak ta Zara u toho Duomo má třeba 4 patra a určitě tam musíte zajít. Ono se tak vyplatí a mají tam super věci. Akorát náš poslední den byl jako, že mě překvapuje moje mamka a prostě mi řekla, že budeme mít dress code, protože půjdeme někam a prostě tam je dress code. Nesměla jsem se tam v teniskách. A já měla buď podpatky, anebo tenisky. Tak jsem si vzala moje kozačky na podpatku a hezky jsem tam courala po tom Miláně. A potom jsme vylezli nahoru na to Duomo, vlastně vítám, jsme tam hezky jeli jak princezny. A potom dolů museli jsme ujet, no já jsem tam spíš jela na tom, jak jsem padala, ale museli jsme ujít 300 schodů. A samozřejmě, že jsem tam spadla, nějaký pánové za mnou měli šok, byli všik šak šok, protože tam Sofie prostě padá v těch jejich podpatkách. Už jsem si ráno roztrhla silonky, tak bych je měla zase roztržený, krásný. A potom jsem byla v šik šak šoku docela a úplně jsem kroutila těma nohama a pak jsem si malem vyvrnkla tu nohu, jak jsem se s tím kroutila.
A potom jsem měla nervy, protože mi z toho bylo vedro a prostě už jsem to nedávala, už jsem nemohla chodit v těch botách, už jsem byla v šikšak šoku, jak jsem málem z toho spadla. A prostě to nebyl dobrý vibe. Já jsem byla naštvaná, byli jsme tam v tom Kiko a moje mamka tam byla jako děláme TikTok aktivity, juhu, jdeme se koukat na Kiko a já tam prostě stála v rohu, jak bubák, protože prostě mě bolely ty nohy a už jsem v tom nemohla chodit. A tak se mamka naštvala, že jsem já naštvaná, byl náš poslední den v Miláně a že frčíme do zady a prostě si tam koupím nový boty a dáme tady ty boty do hezky do tašky a budu courat v těch nových botách. A ty nový boty, prosím vás, tady ty balerínky, které se mi hodily hezky ke svetru a jsou nádherný, jako they are the moment. A třeba i k džínám, k sukni, k šatu, úplně ke všemu z toho hodí, já jsem chtěla takhle červený boty. Už jsem měla jednou i k džínám, k takovým mikině a on to dělá hrozně šik, ten outfit, takže jsem hrozně ráda, že jsem spadla z těch schodů a že jsem měla koupit všechno špatného, jak něčemu dobrým. Aspoň tak, mám hezky nový boty teď, no. Další je Bath and Body Works. My jsme tady ten Bath and Body Works měli v molu v Aténách a byli jsme tam jednou. Protože nebyl to ten vibe, upřímně. Mně se to líbilo, když jsem musela někam letět a prostě to tam měli a hezky jsem to koupila, je to takový exkluzivní, nikdo jiný to neměl v Řecku a víte, cítila jsem se úplně super. Takže a zase to zavřeli hezky ten obchod, už to nemáme v Řecku, tak musíme to koupit, jakmile letíme do zahraničí, protože my milujeme Bath & Body Works. Takže lidi, jakmile odejdete od našeho vašeho ex a chce vás zpátky, tak to je ten stejný efekt. Anyways, když tam prostě nebudete 24 hodin denně, tak vás bude víc chtít, budete hezky, exkluzivní. Jak Bath & Body Works. Takže jako první jsme koupili air fresheners. Ten první je Stress Relief s eukalyptem. To by jsem si teď měla nasprajovat do pokoje, abych se uklidnila s těma mojima chytama. A potom tady mám In the Stars a Pure Wonder. Nech se to tady stříkat, protože bude po Sofie, jestli to všechno stříknu. Nějaký krémy na ruce, ty krémy jsou úplně super. Máme tu Coffee and Whisky. Nejdřív tady stříkneme ten akalitus, pak se požereme od whisky tady, no. Coffee and Whisky. A potom máme tady Shea Butter, což je koněk nevoní, a Black Cherry Merlot, to je moje nejoblíbenější vůně od Bath & Body Works. Jak třešně to voní. No jak to asi má vonit, když to je cherry, ne? Ale je to super. Potom jsme koupili nějaký gely na ruce. Tady ty tři vůně. Black Cherry Merlot, Warm Vanilla Sugar a Almond Blossom. A ještě takovou klíčenku na to, protože já mám jednu z Ameriky, když jsem tam byla ve 2019. A už jsem celá rozpadla. Protože ji mám náhodovce vždycky. A on to hrozně vyhovuje, jak mu to hezky visí na té tašce a nemusí tam hrabat. A prostě se to dát na ty ruce, kdykoliv. Victoria's Secret. Lidi, jenom chci říct, že to Victoria's Secret u toho Duomo je obrovitánská. Má to dvě patra a je tam taková obrazovka u těch schodů, je to hrozně hustý. Normálně jsme tam nakupovali tolik, že nám nabídli i kafe, i vodu a prostě ty převlíkárny tam, nebo jak se to jmenuje? Převlíkárna, ne? Ty převlíkárny tam, ty jsou úplně sweets a každá je jako vlastní sweet, jako je tam obrovský zrcadlo, hezky si tam můžeš zamknout ty dveře. Je tam gauč, koberce, leopard, úplně 2014 Tumblr aesthetic, nebo já už nevím z těch vašich aesthetic, ale je to bezvadný. Jako, tak si řeknu si, že jsem koupila jedno pyžamo, že jsem to trochu nebudu ukazovat to ostatní. A já jsem měla jednu ze Shinu a prostě jsem si řekla, že chci to Victoria's Secret. Abych jako měla Victoria's Secret, je to prostě jinak pocit. Takže stála 80 euro a moje mamka zkoumá prostě to samý. Takže budeme twinning pro změnu. Já nevím, kdy vám ukázat tu Sephoru, protože já vím, že vás hrozně zajímá ta Sephora. A potom byste nebyli znuděný. Tak teď ukážu
mini sebou. Moje mamka, protože je nejvíc oblíbená, nevím, TikTok user. To jsem dělala u domčí. Anyways, ona je taková, že jakmile vidí nějaký produkt na tom TikToku, na tom Instagramu, nějaká influencerka si něco na ten ksicht cpe, tak to musí mít taky, jo. Jako příští den tam běží do té Sephory, když to vyrají, aby si to koupila, aby si to taky patlala na ten ksicht. Ale teď, když to viděla u domči, tak ona našla to hezky v Miláně, tak to koupila a ono se to jmenuje nějak Wow, ta značka. A tady to je nějaký anti-frizz treatment a tady to je nějaký shine spray. A já jsem byla hezky včera na TikToku, protože co dělám s mým životem, tak když nejsem v Miláně, prostě čumím na TikTok a chodím do školy a píšu zkoušky. Takže jsem tam hezky byla na tom TikToku a mě se tam objevil hairstylist Kim Kardashian, jako její chlap na vlasy. A co to je? Její hairstylist. No, chlap na vlasy, prostě to je. Nevím, její, ona má všechno. Má je na make-up, na vlasy. No a on jako, mě se ho ptali, jak, jako co používá na její wet hair look a říkal, že tady ty wow produkty jsou fakt wow. Že používá tady to na to. No já si nebudu dělat žádný wet hair look, protože budu vypadat jak... Jak se jmenuje takový ten zelená vaše příšera, ta česká. Rakosniček? Jo, jak rakosniček budu vypadat. Takže si nebudu dělat wet hair look. Jak vodník? Jo, jak vodník budu, no. Takže nechci vypadat jak vodník, takže žádný wet hair look. Ale nechci to mít frizy. Teď jsem si to dala, když jsem si měla vlasy včera. A není to vůbec frizy, jako úplně z toho leskne. Chceš dát ten lesk, nebo jsme se podělili, když to bude víc lesknout? A chcem bude lesknout i celá postel. A nebude se lesknout celá postel. Kolik z toho dala? No trošku. Hrozně hezky se lesknou teďkon ty vlasy. Jo, subduet. Já nevím vůbec, jak se to říká. Subdued, subduet, nevím. Ale já jsem si tam koupila dvě věci. Tady tu sukni. Oni tam měli obrovskou sekci se slevama. A ta byla zlevněná 50%. Stála jenom 27 euro a 50 centů. Je úplně tak cute. A lidi, jako ono z toho hodí ke všemu. Koukejte na tady to. Není to bomba. On to je fakt bomba. Jako ono z toho hodí ke všemu. Mně se zdá, takový ten frufru vibe, že je víc jako letní sukně. Ale je to udělaný ze zimního materiálu a i ten pattern je zimní. Ale je to hrozně hustý, jako takový kontrast. A mně se líbí, že jakmile máš ten svetr, jak je takhle skinny, prostě ta sukně je to víc otevřený. Dělá to hezkou siluetu. A potom jsem si koupila jeden bílej svetr, který je takový pletený a má to tady trošku Včko, jako tady ten svetr. Já prostě nesnáším, jak moje ty mikiny nebo ty svetry nebo cokoliv, prostě až tady je, prostě ti to škrtí. Takže jsem našla jeden takový svetr a on z toho hodí úplně ke všemu. Teď se mi líbí víc takový obyčejný oblečení, mám obyčejný oblečení Eru, takže co se hodí ke všemu. Teď ukážu Branding Mail. Tam jsem to trošku rozjela. Jako první, tady mám tady to úplně obyčejný zelený tričko. Já jsem viděla na TikToku, že prostě bruneta nejvíc sedí červená, blondýna nejvíc modrá a zrzavím tady ta zelená. Přesně tady ten odstín. A ten Branding Mail měl hezkou sekci s tady s tím odstínem zelený. A já si říkala, že bych to měla vyzkoušet. Já nevím, jako jestli jsem úplně zrozová nebo bruneta. Myslím, že mi to sedí. Další je tady to obyčejný tričko s dlouhým rukávem, šedivý. Zase to má trošku ten výstřih tady. Prostě nestáhneš to. Tady to bílý tričko, zase s stejným výstřihem. No z toho hodí tě všemu. Šedivý tričko s krátkým rukávem, s takovým podobným výstřihem. Tady to modrý s dlouhým rukávem, který má tady ty knoflíky. Tady mám přesně to samý v bílý. Což je super cute. Tady ty tepláky, což oni jsou zelený, ne? Že jsou zelený? Jsi říkal, že jsou modrý. Tak jsem si koupila zelený tepláky. Už trošku jsem to rozjela. Ještě já fakt budu jak ten, jak se jmenuje? Vodník. Vodník. To zelený tričko, ty zelený tepláky a wow efekt na wet hair look. Vodník. Můžu, je, za to můžu jít teď, jak mám ten karneval, prostě budu vodník. Tady jsou moje zelený tepláky, já úplně zbožňuju ty brandy tepláky. Já si je za sebe nesundám, já teď mám šedivý
na sobě. Já furt nosím jenom ty brandy topláky. Úplně nejlepší. A tady tu sukni, to je úplně super náhled. Jak jsem ukazovala z toho subdueru, tak je to přesně to samé. Ale tady je ta udělaná z letního materiálu. Dalším jsou tady ty zelený šaty. Je to tak cute, prostě na léto, na večeři nebo na kafe. Furt je budu nosit. A ze zádu jsou úplně otevřeny. Celý ty záda jsou venku. Teď budu pokračovat ze Sephorou. Já jsem to tam trošku rozdělila. Začnu se Charlotte Tilbury. Jako první mám ten Airbrush Flawless Setting Spray. Já jsem to viděla všude na TikToku. Pro změnu. A takhle vypadá. A jakmile se nalíčíš, máš to nastříkat a pak ti to má vydržet až 16 hodin ten make-up. Což jako úplně nevím, jestli to drží. Ale já jsem si to dávala do školy jednou a ono to fakt drží líp. Akorát je jako dost drahej, takže si můžete doporučit nějaký jináčí setting spray, co dělá tu samou věc. Tak mi řekněte nějaký levnější, radši jako za 20, ne, za 50 nebo kolik to stál. Další jsem si koupila Contour Wand. Já ho už mám. Akorát takhle to vypadá. Já nechci, aby mi skončil. Takže až mi skončí, chci, abych už měla nějaký. Protože si to nemůžu koupit v řecku. Další je Makeup by Mario Blush. Já jsem to hrozně jako anti-blush prostě. Já jsem taková rudá, prostě si nebudu dávat tu růženku. Tvářenku, nebo jak se jmenuje. Ne růženku, tvářenku. Ale teď zase se mi hrozně líbí ta tvářenka a už mi mamka říká, že z toho nemám dávat tolik. Ale já jsem si chtěla koupit tvářenku, protože já mám jenom jednu, která je pudr a potom mám tu Charlotte Tilbury, která není tak pigmentovaná, já jsem chtěla víc pigmentů. A jak jsem byla v té Sephoře, tak jsem koukala na ty Makeup by Mario blushes a já jsem se zeptala, jaký odstín by mi slušel jako nejvíc jako s mojím obličejem a s těma mojima barvama. A ona mi doporučila odstín Dusty Rose. Ale no, to je takový jako dohněda. Taková hnědá tvářenka. Já nemám nic takového a chci to vyzkoušet. Jsem hrozně zvědavá na to. Protože tam byly jako hodně růžový, jsem koukala na ty hodně růžový. A jako mi řekla, že se mám koupit tu dohněda. Ale za to bude vypadat hezky. Next mám Charlotte Tilbury Lip Cheat Pillow Talk tušku. Lidi, tady to je nejlepší tuška na rty. A jestli mi nevěříte, tak tady mám ty drobečky, co mi zbyly. Je to úplně to samé. Je to ten Charlotte Tilbury Pillow Talk, ale já miluju tady ten lip liner. Jako koukejte na ten rozdíl. Tady to je ta normální velikost toho, mě prostě zbylo. Tady to. A už kupuju třetí. Je to bomba. Víte, jak je ten trend na TikToku, jak loyal jsem. Tak já jsem tak loyal tomu Charlotte Tilbury Pillow Talku. Poslední věc ze Sephory je tady ta paleta. A je to Nude Light od Huda Beauty. Já jsem chtěla takovou paletu, když budu cestovat, s takovýma růžovýma barvama, protože se mi hrozně líbí takový růžový třpěkivý stíny na mě. A mě ta prodavačka doporučila tady tu. S tom hrozně hezký barvečky. Akorát ta fialová, nevím, co tam dělá, jako, proč tam je ta fialová, tyjo. Fakt budu patlat fialový třpitky, tyjo, na ty oči. A je tam i jedna hnědá, akorát třeba kdyby místo té fialové tam byla černá, protože si ráda dělám černý linky, tak by to bylo úplně ideální, ale já mám takovou, jak se to jmenuje, monopaletu? Není to monopaleta, je to prostě takový čtvereček s tím černým stínem, tak to mám. A jakmile budu cestovat, tak můžu tahat jenom tady to a ten hezký černý čtvereček z drogerie, aby jsem si mohla udělat tu mailinku. A jako poslední jsem si koupila boty z Adidasu. Tady ty. Já už jsem si je zkoušela v létě a já jsem si vybrala nakonec zelený samby. A tak jsem si vybrala bílý samby s červenýma proužkama. A takhle vypadají. Jedna hrozně hustá věc je, že si můžeš udělat customize. A já jsem se tam prostě napsala When in Milan. Myslím, že to je hrozně hustý detail. A když jsem byla minule v Miláně, tak jsem si udělala custom moje Golden Goose, který taky píšu jako Milan 2023. Takže, nevím, pokaždý, když tam letím, tak si prostě čmárám na boty. Nebo dělám customize ty boty.
To bylo všechno, co jsem si koupila v Miláně. Jsem hrozně vděčná za všechny ty věci. A mám z nich hrozně velkou radost. A snad všechno ten make-up bude vypadat bezvadně, který jsem ještě nevyzkoušela. Jsem hrozně zvědavá na to. Jinak doufám, že jste si užili dnešní video. Nezapomeňte mi zanechat like, tak mi udělat odběr a čau, do příštího videa.